Ano, slabikář a i to tady vidíme, Ema má mísu, máma mele maso. To se asi možná taky úplně nezměnilo. To se vůbec nezměnilo. Zajímavý je, že věta máma mele maso ve slabikáři nikdy nebyla, ale všichni si myslíme, že tam byla. Jak vypadala školní výuka za dob socialismu? O tom si budu povídat s Michalem Petrovem, novinářem a publicistou a autorem knih Retro.cs. Ocitli jsme se ve školní třídě 1.9.1975, tak jak probíhal první školní den? Dobrý den, děkuji za pozvání, to především, a potom k tomu, jak probíhal ten první školní den. Určitě začal školním hlášením. Ozval se hlas soudruha ředitele, který žáky vítal ve škole. Možná, že si to ti žáci ten den ještě užili, protože věděli, že ten první školní den nebude ještě příliš dlouhý, to vždycky až ty další. Takže myslím, že v tomhle základním se to zase tolik nelišilo od těch dnešních škol. Prvňáci si samozřejmě užívali ty své úplně nové učebnice. V těch dalších ročnících ti, kdo na konci minulého školního roku odevzdali školní učebnice v dobrém stavu, tak otevřeli ty další dny, ne ten první, otevřeli ty dobře zachovalé učebnice, ty, které odevzdali jako salát, tak si otevřeli podobný salát, jenom určený o stupeň vyšším ročníkům. A všichni byli samozřejmě plní očekávání, co je ten školní rok čeká. Plná hlava prázdnin. Zkrátka si myslím, že ten rozdíl bychom tam zase tak velký nenašli. Přesto ty rozdíly byly, když jsem si tady sama vzpomněla na svá školní léta, tak jaký byl ten výukový systém? Teď myslím, že asi každá škola neměla svůj zvláštní plán, ale bylo to hodně centralizované. Ovšem, byly jednotné osnovy. Já sám jsem vlastně z generace, kdy se střídala 9letá povinná školní docházka za 8letou. Vy jste asi zažila už tu 8letou. Já jsem z dvojčat, takže jsme měli v rodině dokonce obojí. Je hodně zajímavé, že vlastně od konce 60. let až do 80. let, třeba že nastupovaly ty silné populační takzvané husákovské ročníky, tak počet škol v Československu klesal, ale bylo to dané tím, že ty školy zkrátka vznikaly nové, dosluhovaly ty nevyhovující a už jich nebylo potřeba tolik. A taky se začal projevovat ten koncept střediskových obcí, kam se to školství přesouvalo. Co to znamenalo v praxi? V praxi to znamenalo, že ty třídy byly poměrně plné. Myslím si, že bylo naprosto běžné, že ve třídách bylo kolem 30 dětí. To si pamatuju také, musím říct. A pak ještě hodně taková ta frontální výuka, protože dneska se pracuje ve skupinkách, dělají se různé projekty, tak na to asi tehdejší děti taky mohly zapomenout. No, zapomněli by na to, kdyby to někdy viděli, ale oni to nikdy neviděli, takže takhle, ano, nepoznali to, to je svatá pravda. Ten model byl celkem jednoduchý, zkrátka se zkoušelo před zraky celé třídy, na stupínku, pokud nějaký byl, u katedry, u tabule. Takhle to bylo vždycky. To se dnešní děti mají možná. Pojďme k výukovým materiálům. Viděla jsem tady písanky, viděla jsem matematiky. Jak to bylo? Všechno se rozdávalo, dneska se třeba něco kupuje, psací potřeby a tak dále. To asi taky nebylo. Hodně toho člověk dostával v první třídě. Tam si myslím, že šla do těch dětských kufříků, které se pak ukládaly. Poměrně bohatá výbava pomůcek na výtvarnou výchovu. Ale to se myslím v pozdějších ročnících taky kupovalo. Nejsem si tím úplně jistý, popravdě. A ano, pravda, sešity a učebnice byly zdarma. To, co zdarma nebylo, byly obaly, které byly předmětem schánky, zvláště ty plastové, ty zkrátka opravdu nebyly k dostání v tom klíčovém období, to znamená závěru léta. Školní pomůcky měly jeden jako druhý. Dneska si můžete vybrat barvu sešitu. Na to mohl tehdy opravdu běžný žák, o tom mohl jenom snít, protože jsme měli monopolní výrobce jak na školní sešity, to byly brněnské papírny, měli jsme monopolní výrobce na obaly sešitů, to byly papírny Hostinné, myslím krkonošské, a také jsme měli jednotné učebnice, které vydávalo státní pedagogické nakladatelství. Mimochodem, velice renomovaná instituce s hlubokou historií, která sahala až do nějakého tereziánského období, vlastně už v 18. století se u nás vyskytlo díky aktivitám Marie Terezie a jejímu prosazování základního školství centrální nakladatelství vydávající učebnice, takže tato tradice se tady držela. Myslím, že do jisté míry pořád můžeme pozorovat. U nás
pořád ještě existuje nakladatelství se zkratkou SPN, jenom to už neznamená státní pedagogické nakladatelství, ale soukromé pedagogické nakladatelství. Ty učebnice byly centrálně schvalované, ale i to bylo normální a je to normální. Nebyla to jenom záležitost východního bloku a byly v užívání poměrně dlouho. Vy jste mladší než já, takže už si pamatujete slabikář s ilustracemi o ty Janečka, ale já si pamatuju ještě ten předchozí, ten červený, který sloužil školákům v první třídě několik dekád. Ano, slabikář a i to tady vidíme, Ema má mísu, máma mele maso. To se asi možná taky úplně nezměnilo. To se vůbec nezměnilo. Zajímavý je, že věta máma mele maso ve slabikáři nikdy nebyla, ale všichni si myslíme, že tam byla. Ano, ano, všichni si pamatujeme, že tam byla, takže pojďme u toho asi zůstat. Další moje otázka míří k takovým těm braným cvičením a pochodovým cvičením. To si také pamatuju z dětství, tak pojďme to okomentovat. U nás vlastně všichni a mladá generace nebyla žádnou výjimkou, byli připravováni na příští válečný konflikt. Zkrátka dobře i tou retorikou v médiích, v novinách, televizi, i tím, co slýchali od některých svých učitelů, byli žáci připravováni na to, že může vypuknout třetí světová válka. A tomu samozřejmě museli odpovídat i školní osnovy a do školních osnov tedy od určitého věku patřila i branná výchova a s ní i branná cvičení, která vlastně byla v celku žertovná, protože je nikdo nebral příliš vážně. Znamenala, že žáci vypadli z těch školních tříd a dostali se někam ven do přírody a páchali tam ty legrační věci, jakože si nacvičovali nasazování ochranných masek a ruce a nohy si oblékali, obouvali do igelitových pytlíků a samozřejmě k tomu měli takovou tu celou řadu věd, kterou si budou pamatovat celý život. Já nejsem žádná výjimka, například vím, že až uvidím bouchnout atomovou bombu, tak si musím lehnout hlavou od epicentra. Dobře vědět. Poslední moje otázka míří ke svačinám a obědům. Já si sama vybavuju z dětství takový ten látkový ubrousek na ten rohlík. Tak do čeho se balili a jaké svačiny pro děti? Velmi málo dětí mělo sladkosti, pokud se já vzpomínám. Tradiční bylo pečivo s něčím a k tomu kousek ovoce, nejčastěji jablko. Ubrousek to byla ta, řekněme, luxusnější varianta, obvyklejší byl igelitový pytlík. Velmi často byly vídat vlastně použité a vymité sáčky od mléka, které opravdu hodně vydržely. Ony už pak nebyly pěkné, ale prostě pořád plnily svoji funkci. A obědy? Obědy se velmi často odehrávaly ve školních jídelnách. Jak jsme říkali, ty třídy byly poměrně veliké a ty školy tím spíše. A proto se vyplatilo v těch větších školách mít vlastní školní kuchyni. A tam, kde se to nevyplatilo, tak tam se to řešilo dovážkou.